Asi nejde to. Nejde, neboj. Ty tam nejde vidět kameřky, jo? Už můžem? Dobrý večer. Právě přesím si zuby a běhám tu kartáček, protože ty máte nás po ránu, ty máte nás. Slyším se po ránu hrozně má. Musíte od tam mít žaludkem, tak a zpátky, nesmíte jít. Jíst je hrozně škodlivý, všechno se zamíchá, potom kouříš ráno a špatnou, ty trafádí na spáničku, házíš jedno vejš za druhým. A píchám do toho stůl na vidličkou. Máme chlíníka vajíčka. No na jedny vajíčka pozor. Zvedneme pánem. Vyhodíme to, strčíme to, zase to vyhodíme, osmažíme, vyhodíme do vzduchu palačinky, jako palačinky děláme. Vyhodíme obouma rukama. Zpátky. Nesmí si to dělat jako v klidu, hlavně v klidu, dětka. Jako, ochutnáme, jestli to je dobrý, vyčistíme ty zuby, protože to jo, od zbytku, zahoďme kartáček a pokračujeme. Házíme koření a pereme, ručně pereme, do toho mácháme a meletu. Domácí práce to nejlepší. Kož vysypeme jasně, ruce nám musí lítat, jo, musí nám lítat ruce. Točíš, osolíme, jedeme, lopatou nám bereme, jako, trhneme tričko. Nejsme si jistí, jaký, jo. A moje rameno právě přemýšlí, že vytáhnu právě rameno, zapichnu, rozmačkám a držím. Rameno. Takhle vzniká snídaně. Pozor, dámy a pánové, tohle je velmi zaručený recept, jak si vyškat peníze, protože tak vaše ramena budou bohatá. Rozplníme čtverec vlastně, uděláme, můžeme si takový meníčko, jo, jako, meníčko, pořádný meníčko, naše strany rozmícháme, ty vajíčka, jako, a bude to extrém, vezmeme ty vajíčka, hodíme je na pandičko. Ležeme pánečkama. Ostavíme, přidáme koření a vychváme vyházeme vajíčka do vzduchu. Učíme, jako utěrku tady moc mokrá, musíme usušit, protože ono většinou namočí, jako. Pohladíme utěrku, vezmeme čtverec, další utěrky, jo, čtverec hlavně, jo, chytneme to pořádně a zapíšíme. Pozor! Musíme tu utěrku pověsit, jo, pořádně zapíchnout a pověsit. Vylít, jak se vaří, ano, jak se vaří u nás doma. Vezmeme plátek sýra. Měla to aj tomu 30% čtverec, jako jo, vůbec nebudeme mlít, nebudeme, pozor. My si to tak rozložíme jako těsto, nebudeme vůbec mlít nic, jako pozor, nemůžeme mlít, jako jenom budeme hladit sír. Pozor, nehladíme, nepatřujeme, no přidáme trošičku koření. Je to skvělé, pak je to velmi chutné, ano. Přidáváme vlastně ze všech stran, různý jako grilovací třeba, je to skvělý, To je jak když děláte s pohrajcem, to je pohádka. Krásný čtverec, prostě máme buchta, prostě, jako buchta, jo? Jako buchta. Buchta, která prostě až se upeče samozřejmě, tak má takovou chuť jako čápí, takovou menší chuť, menší čápí chuť. No, jako čáp kdyby tam byl, ale to si může jenom dát. Samozřejmě žápy bradavky zasahují až do výši očí. Oblečeme si patřičně, zástěra samozřejmě. Pichneme na ženy strany, kdo nám bude chtít zkazit sníz večeří. Pozor. Ne, ten čtverec, to rozkrájíme to.
Prostě to rozkrajíme, jakkoliv ochutnáme, samozřejmě výbory. Je to moc dobrý, tak teď jsem šikovná čápa, vezme! Hlavně pořád hodně a to neublíži! A to neublíži! A já neublíži! Tak a teď řekněte to téma, pravý. Se nedá výpis.